Tohle je jenom velice rychlý tip ohledně toho, kde najdete svoje faktury za proběhlé metakampaně a případně i tip, kde si to zkontrolovat, jestli tam máte doopravdy vyplněné všechno, co tam potřebujete mít vyplněné. Doporučuji to dělat z počítače, takže opravdu se na to podívejte z prohlížeče v počítači. Na mobilu se k tomu doklikat si myslím, že skoro ani nejde. Takže to udělejte opravdu na počítači, přihlaste se na svůj Facebook, běžte do Business Suite, takže v případě, že náhodou třeba nepoužíváte vůbec Facebook na počítači, tak ať víte, kde to najdete. Když budete přihlášené na svůj profil, tak si tady vpravo nahoře klikněte na tu svoji profilovku a tady byste potom měli mít Meta Business Suite. Případně byste ji měli mít i tady v tom pravém sloupečku. Tady máte Meta Business Suite. Když na to kliknete, tak se vám to otevře v novém okně. Takhle, tohle je ten nástroj Meta Business Suite. A co potřebujeme udělat? Tady, když si kliknete na všechny nástroje, tak tady v sekci Spravovat máte fakturace a platby, což mě v současné době hází někam, kam vůbec jako nepotřebuju jít. Potřebujeme se podívat na něco úplně jiného. Takže co doporučuji udělat je, běžte do nástroje Správce reklam. Tady si najděte Správce reklam. Klikněte si na Správce reklam. Zase otevře se vám to v nový záložce, aby to nebylo moc jednoduchý. Tak a teď jsme tady v tomhle nástroji, kde přesně potřebujeme být, to je ten správce reklam, který pokud přes něj nastavujete kampaně, tak to znáte. Takže máte tady kampaně. A potom je tady ta záložka fakturace a platby. Takže tady si klikněte na ty fakturace a platby a tím se dostanete do nastavení toho reklamního účtu a do těch faktur. Tak, teď se mi to načetlo a jsem přesně tady, kde potřebuju být. Takže tady mám ty účty, takže mám ten účet, kterého se to týká. Pokud potřebujete nějaký jiný, tak se potřebujete přepnout, potřebujete si vlastně jako změnit ten účet, což uděláte tady v té sekci přehled účtu, jo? Pokud těch účtů náhodou máte více. Jo? Takže já třeba, když bych chtěla teďka udělat to pro jak na socky, tak si rozkliknu tenhle ten účet a potom, když se tady překliknu na fakturace a platby, tak už se dostanu do fakturací a plateb tady pro tenhle ten účet. Jo, vidíte, že se mi to změnilo na jak na socky. Tak a tady přesně, teď hned v té platební aktivitě vidím ty faktury, které se mi vystavily. Takže tady mám tu fakturu a tady kliknutím na to tlačítko u té akce si to můžu stáhnout. Případně tady si můžete změnit období, za které chcete ty faktury zobrazit a můžete si tady potom kliknout na stáhnout a dát si tady stáhnout všechny transakce, všechna hlášení a tak dále. Takže tím získáte, já když vám to schválně tady ukážu, pokud bych stáhla tuhle tu fakturu, tak. Teď se mi stáhla normálně do počítače, já vám ji otevřu a podíváme se tady na ní. Tak, ta faktura vypadá takhle, když já to trošku zvětším. Tak ta faktura vypadá takhle, máte tady datum, IDčka, všechny tyhle ty věci, máte tady částku a potom, co je ale nejdůležitější, abyste to mohli dát do výdajů, tak je, že tady máte fakturační údaje od Mety a tady potřebujete mít svoje fakturační údaje. Takže vidíte, že já tady ty fakturační údaje mám, jsou takhle umístěné vlastně dole na té faktuře. Takže jak tam ty fakturační údaje dostaneme? Tady si vyjedete nahoru, tady v té aktivitě, jo, jsme stále na té záložce platební aktivita a tady máte nastavení plateb. A tady, když si kliknete na to nastavení, tak se dostanete přesně do toho účtu a tady máte ty informace, máte tady kredity, způsob platby, kterým se to platí a tak dále. Máte tady tu poslední platební aktivitu a tady jsou informace o firmě. Takže tady přesně dole potřebujete mít vyplněné všechny tyhle ty informace. Takže když si tady dáte to upravit, tak si tam můžete přidat právě to vaše jméno firmy, jak to tady vidíte, název firmy, adresa firmy, evropské DIČO a podobně. V okamžiku, kdy kupujete reklamu pro firemní účely, chcete si to dát do nákladů, tak se potřebujete stát takzvanou identifikovanou osobou, takže tady opravdu to DIČO potřebujete vlastně mít vyplněné, protože potom budete posílat kontrolní hlášení. Vy se stáváte osobou identifikovanou, protože vy nakupujete službu ze zahraničí, tím, že platíte právě do
do Irska, jak jsme viděli v těch fakturačních údajích od Mety. Proto je tady důležitý mít tam to DIČO, respektive pokud začínáte s kampaněma, tak si to zařídit prostě na finančáku, stát se osobou identifikovanou a potom vlastně pokaždé, když děláte kampaně na Metě za každý měsíc, kdy ty kampaně proběhly a zaplatili jste je, tak musíte podat souhrnné hlášení, což se dá udělat online prostě nějakým dotazníkem. Není to nic extra složitýho, ale je dobrý o tom vědět. Takže tady v tomhle políčku opravdu doporučuji si to zkontrolovat předtím ideálně, než spustíte první kampaně, protože ono to nefunguje zpětně. Teď, když byste sem ty fakturační údaje zadali, tak vám to nepomůže a na těch starých fakturách ty fakturační údaje se vám nezmění nebo vám tam nepřibydou. Takže proto je dobrý tohle si zkontrolovat, ty fakturační údaje si tam zadat a díky tomu to potom budete už mít na těch fakturách. Jo, takže potom tady přesně v tom účty, platební aktivita, tak tam najdete ty faktury, případně tady máte i rovnou takhle zkratku, kde tady máte možnost stáhnout si ten poslední doklad. Pokud byste k tomu měli jakýkoliv otázky nebo byste se někde v tom procesu ztratili, vím, že je to na několik klikání, jak jsem vám tady ukazovala, tak mi to klidně napište do komentáře a ráda vám s tím poradím.